Zdravím vás, moji milí, doufám, že se máte dobře. Takže tento výklad je pro bíky na březen a zase se podívám na vaši energii, na vaše vztahy, na vaši práci a na vaše finance. Takže máte tu kartu nového začátku, novou energii, nový začátek. Podíváme se, čeho se ten nový začátek týká, ale je to něco spontánního, něco nového, něco, co nevíte, kam povede. Nemáte tak přesný plán, ale cítíte se dobře. Minulost, která vás teďka ovlivňuje, hlavně na začátku toho března, kterou tady vidím, tady jsou nějaké konflikty, nedohody, nedomluvy, co se týká vašeho vztahu, práce nebo nějakého projektu. A vidím vás, že jste se zachovali velmi prakticky. Ale že jste jakoby se odloučili emocionálně od to situace, konfliktu nebo toho vztahu. Energie, kterou teďka máte na začátku toho březnu, no už máme vlastně začátek, jako vy čekáte, jestli ten směr, kterým jste se vydali, jestli je to ten správný směr. Očekávání, jo, je tady velký prostě očekávání. Je tady nová energie. Ten problém je, že vy nemáte balanc v životě, jo, že vy nemáte rovnocenost ve vztahu, dejme tomu. Vy dáváte víc, než dostáváte. A tohle je ten problém, která to může být taky ta překážka, jestli to, na co tak čekáte, jestli ta loď přijede. To vás zastavuje. Vy se soustředíte na nový začátek. Na nový začátek, který může pro vás otevírat vlastně novou životní cestu. Jo? Je to velmi praktický nový začátek. Já si myslím, že to je spojený tady s tou minulostí. Jo? Vy jdete od krále do ese pentaklů, ale jako kdybyste tam byli sami v téhle energii. Vy máte sílu překonat tu těžkou energii. Jo? Vy máte tu sílu víc na sobě pracovat, víc na tom svým novým začátku pracovat. Jo? Ale je to těžká, pomalá energie. V okolo poloviny března vás čeká nějaké ukončení, nějaké etapy ve vašem životě. Může vám něco přijít novýho, jo? Nějaká nová zpráva, nějaký nový posun. Ta energie, která vám pomáhá, je, že máte svůj sen, že jste se našli, jo? Že víte, kam jdete. Máte tu hvězdu, kterou můžete následovat. To okolí, král poháru, tady je láska někde v tom okolí. Já si myslím, že to není ten, jestli jste ve vztahu, tak to není ten váš partner. To je někdo jiné, to je jiná energie. To je někdo, kdo má ty city před vámi, schovává nebo neukazuje vám to tak. Vy se bojíte blokace, zastavení, jo? A proto se tak jako stahujete do sebe, ovládáte se, nebudete chtít dělat nic riskantního. Jakoby zachováváte takový klidnou tvář. Čtyřka mečů na konci března. To je krásná karta. Jako byste prošli takovým údobím během toho března. Startování nové etapy v životě. A což vás dovede k
tomu pocitu, budete se cítit líp, budete víc a víc nabírat energii, se posunout dál, najdete si klid, najdete větší mír sami v sobě, pocit takového oddechu a uvolnění, relaxace. Jo. Tak já se podívám, co tady dělá ta karta toho hlupáka, o čem tato energie je během toho března. Co to tady dělá? Šest pohárů a... No, to je nový začátek. Jste si uvědomili, že ta osoba, s kterou jste, o které jste uvažovali jako o někom, kdo je vaše spřízněná duše, že není. Že nastal čas, abyste se dala na svou vlastní cestu, že se ty vaše energie změnily. Že tam je konflikt. Že vám nic jiného nezbývá, než se z toho konfliktu začít uvolňovat. Jo? Tím, že si budete nacházet svoji vlastní cestu. Svoji vlastní cestu. Jo? Ta minulost, která má na vás vliv a na začátku toho března hlavně. Tady byla taková zmatenost v minulosti o tom, co vlastně je štěstí pro vás. Co je to vlastně štěstí, co je to vlastně svoboda, co vlastně pro vás znamená, kdo jste vlastně. Já si myslím, že teďka během toho března si to víc uvědomujete, jako kdybyste se našli, jo, jako kdybyste si našli tu novou cestu, jako kdybyste našli tu novou možnost, jak být jako svobodná. Volná v životě. A cítit ten pocit svobody, volnosti a štěstí. Vy si budete stát za svými, tady máte takovou rezistentní energii, vy budete, ale v klidu, jo? To je ten, vy to budete řešit tuhle, ty svý situace, v který jste s tím partnerem klidem. Vy si budete stát za svým a to vám přinese vítězství a posun do budoucnosti. Protože vy máte výhodu, jo, vy máte výhodu, jako kdyby ten váš partner neměl ponětí tak úplně o těch vašich plánech do budoucna. Může to být spojení s nějakou novou prostě energií, kterou jste objevili v sobě, jo? Která vám samozřejmě přináší konflikt v sobě, jo? Takovou zmatenost. Jestli 4 hůlky, 10 mečů, takovou zmatenost, co dál v tom vztahu, jo. Vy víte, že tam není vyrovnanost a vy jste spíš tak jako zmatený, jak
to, tu zmatenost z tohodle poznání, z toho nabití té své nové energie, z toho pocitu, že se nalézáte, že tím se měníte. Jako kdybyste vás mátlo, jak máte ukončit svou roli v tom vztahu. Nebo jak se máte chovat teďka v tom vztahu k té své osobě. Jo, protože se měníte. Na co se soustředíte? Zase čekání. Tady ten měsíc, jo, tady jsou nějaký prostě pochybnosti, tady je vy se obáváte, jestli si můžete věřit, jo, na, že jdete tou správnou cestou. Vy čekáte na nějaký pokyn prostě. Pozbuzení. Gesto. A pak uděláte další krok a pak uděláte další krok. Vy máte sílu. Protože vy máte intuici, jo, a ta intuice vás vede tou správnou cestou, jo. Vy poslouchejte tu svou intuici, protože to je něco novýho a ta intuice vám říká, že se to nestane hned, jo. Že to bude, no ale vy jste býci, jo, vy máte v sobě takovej ten klid a tu vytrvalost a tu pracovitost a tu houževnatost a vy budete hodně a hodně potřebovat, jo, jako kdyby vám ta intuice říkala, bude to stát hodně sil, nebude to zadarmo, bude to do toho muset investovat hodně hodin, jo, nějakým způsobem jako se budete proto muset obětovat a vy na to máte sílu. Uf. No vy ukončujete nějaký proces, co se týká v tom vašem vztahu, něco k vám v tom vztahu, jo, něco k vám prostě, nějaká nová zpráva, prostě někdo k vám se doslova přiřítí do toho vašeho vztahu z minulosti. Je tam nějaký překvapení, který vás příjemný překvapení od někoho, od nějaký osoby. Ale ne, to je jako z minulosti před tímhle vztahem, jo? Jako kdyby vás tato energie dala ještě vás posílila v tom, že potřebujete ukončit to, co děláte ve tom svým vztahu a dát se dál, jo, posunout se ve svém životě. Ta energie, která vám pomáhá,
se stát tím, kým se chcete stát. Tou císařovnou, která si věří a která dělá to, co její vlastní, to, co umí. Ta, která se soustředí na vznik nového projektu, jo? Na tvoří něco nového. Ta energie, která vám pomáhá, abyste se dostala do tohohle postavení, je ta negativní, paradoxně je to ta negativní energie, která je okolo vás. To je vaše motivace. Tam je okolo vás nějaká energie, která vám přináší do života hodně velký neklid, obavy, zneklidňuje tu nevyváženost, jako narušuje tu vaši nevyváženost ve vašem životě. Jako kdyby opravdu pro některé z vás někdo se ozve z té minulosti a vy si uvědomíte, v jakým nevyváženým vztahu žijete. No, můžete taky tak jako cítit takovou jako lítost nad tím, co nemáte, co jste mohli mít. Vy se soustředíte na to, jak si postupně během toho března budete uvědomovat, že jste si sami nedokázali připustit, co vás vlastně v tom vašem životě zradilo. Wow, to jsou krásné karty. Na konci března máte tady nový začátek, novou kreativní energii, něco prostě novýho vytváříte, rychle se zatím posunujete a je taky na vás pomalu a jistě na vás vám jde nová láska. Ale po krůčkách, jo? Opravdu po maličkých krůčkách se otevíráte světu. Začínáte. Jo, je tady změna, posun, vývoj. Krásné karty. Nová láska. Prostě to nestane hned, jo, ale je to tady. A ta vyšší síla vám říká, najděte, zaměřte se na svoji jako umírněnost, nabalancování věcí, dejte si čas, jo. A buďte takový alchymista, míchejte ty věci dohromady, jo. I znovu, 10 hůlek, jo. Buďte si vědomi, že vás čeká udělat, vyvíjet se, dělat ty rozhodnutí, ta změna, to přináší tu těžkou energii, jste na to sama nebo sám. Dejte si čas, 7 pentaklů, jo. Potřebujete hodně, hodně času, jo.
I na to rozhodování potřebujete hodně času. Jo? Nerozhodujte v momentě, jo? Nebo na základě, že na něco reagujete. Rozvažujte to. Jo? Uvažujte, jaký mají dopad ty vaše slova nebo ty vaše činy. Jo? To říká ta vyšší síla. Posunujte se dál v tom březnu za tím svým cílem, ale s takový pocit, z pozice, že jste centrovaný, jo? Že máte takovou balanc, nebo že se cítíte uvolněně, jo? Že to prostě jste vy, tak. Nedělejte to ve stresu, jestli můžete, nebo pod tlakem. Tak jo, a teď se podíváme teda na práci a na finance. Nějaká rychlá zpráva vám jdou, jo, rychlý změny, rychlý zprávy, rychlý možnosti, ale já vlastně nevím ještě se o tom tak jako úplně rozhodovat, jo, vy to udržíváte tak jako v klidu, uvědomujete si své možnosti, ještě na to není čas, mám tady nějakýho berana, nějakýho lva, jako kdybyste ty zprávy, které vám jdou před ním jako přímo jako blokovali, ale jsou to pozitivní, jo? Jsou to pozitivní zprávy, co se týká toho, co celý den děláte, nebo i vaší jako práce, někdo vám pomůže, jo? Může vám někdo pomoct, může vám někdo pomáhat, můžete něco dostat, zdědit, něco může prostě přijít, co vás prostě odblokuje, jo. Tady je jenom jeden zádrhel, abyste to nevzali tak jako povrchně, to není povrchní energie, vy jako potřebujete jít do hloubky, jo, do hloubky toho problému, jo, najít, co se skrývá za touhle rychlou reakcí, jo, tou rychlou nabídkou. Analyzovat tu situaci, zkoušet to, to vás povede k vítězství a k penězům. Jo. To vás povede do klidnějších vod. Poslouchejte svou intuici, používejte logiku, čeká vás nová cesta. Je. Zase jsem tady skončila tím bláznem. Jo. Opravdu. Takže vidím tady zahájování prostě novýho projektu, který postupně i nový hledání nový práce, změny v práci, který vás vedou k novému začátku, jo? Který obnáší určitý prvek svobody. Jo? Uvolnění. Co se týká peněz, jo, já tady mám toho, tu možnost, jo, ono to veme to, co teďka děláte, ono to chce čas, jo. Máte tady možnost nějakého daru, nebo že vám někdo pomůže, že vám někdo dá nějakou výhodu, jo, že vám někdo nějakým způsobem prostě uvolní cestu, jo. To je jedna věc. A druhá věc je, že víte, že startujete něco novýho a že ty finanční odměna tam je v té budoucnosti. To vypadla. Takže vám tady vypadla karta matky. Starejte se o sebe, starejte se o své bližní, starejte se o sebe s takovou láskou, jako dáváte svým bližním, jo? Opravdu. To znamená, když se vám něco nebude dařit, tak utište ten vnitřní hlas
a buďte sama sobě matkou. No. Máte tady, najdete potěšení u svých dětí, u svých vnoučat, prostě u lidí, který vám poskytují takovou tu opravdovou lásku. A to vám pomůže. Vzpomínka má to taky co spojeného s vaší matkou. Vzpomínka na matku, setkání s matkou, povídání s matkou, inspirace. Je to důležitý pro vás na týhle vaší cestě teďka. Tak jo, píci, já vám přeju, ať máte krásný březen, ať se vám to povede, ať je vám všem dobře. Těším se na vaše komentáře, těším se na vaše lajky. Chcete-li soukromý výklad, tak mi napište. Vše o mých výkladech najdete na mém webu jahodovitarot.cz. V prostředku máte růžové tlačítko, když to rozkliknete, najdete tam objednávku a nabídku výkladu, které dělám. Můžete mít videovýklad, krátký, dlouhý, písemný výklad. Můžeme se vidět na Skypeu, přes Messenger nebo přes WhatsApp. Chcete-li videovýklad, napište mi prosím svoje otázky a datum nebo znamení. Znamení do té objednávky. Odešlete, výklad dostanete do 12 dnů. Můžete platit přes PayPal, do České spořitelny nebo do anglického Halifaxu. Jestli z nějakého důvodu nemůžete se jít na můj web, tak mi pošlete e-mail, je to jahodovitarot@gmail.com. Těším se na vás, mějte se krásně, nashledanou.